Nepovedenou premiéru má za sebou trenér Vrba. Pane Vrbo, čím si to vysvětlujete? Tak musím přiznat, že Olomouc prostě byla lepší mančaft, zaslouženě tady vyhrála 3-0, trestala na nás za chyby, které jsme udělali v rozehrávce. My jsme možná měli nějaké dvě situace v závarech, kdy jsme třeba ten zápas mohli nějak zdramatizovat, ale upřímně řečeno, Olomouc tady vyhrála zaslouženě a vyhrála zaslouženě i tím rozdílem, který tam byl. Na čem konkrétně je tady potřeba nejvíce zapracovat? Na všem. Na všem. Mluvil jste o šíři kádru, přišly některé posily, podle některých to možná třeba nestačí, jak to vidíte vy, je tenhle kádr schopný bojovat o první příčky? Tak samozřejmě po tom dnešním zápase řeknu, že asi těžko, protože prostě Olomouc zaslouženě tady vyhrála, teď je otázka, jestli Olomouc bude hrát do ty první příčky, to nevím, to nedokážu posoudit, ale po tom zápase bych řekl, že určitě má nastartováno na dobrou sezonu, ale když se budu bavit o našem mužstvu, já si myslím, že ten kádr je dostatečně široký. Mi přišlo 6 nových hráčů, kteří tady v jarní části soutěže nebyli, jestli to byly hostovačky nebo přestupy, to je celkem jedno. Ale my prostě jsme dneska zaslouženě prohráli a ten výsledek odpovídal tomu, co se prostě na tom hřišti dělo. To je vše. Máte v kádru spoustu vysokých hráčů, všechny rohy, pokud se nepletu, jste rozehrávali nakrátko, byl to pokyn? Já nevím, jestli úplně všechny rohy, já si myslím, že všechny rohy úplně ne, ale je pravda, že jsme těch rohů nakrátko možná hráli zbytečně hodně, protože Olomouc byla dobře postavená a my jsme z toho nevytěžili vůbec nic, takže to byla spíš věc, kterou musí ti hráči na tom hřišti posoudit, jestli jít do toho rizika, jít do rozehrávky nebo ne. To se nám dneska nedařilo, i když samozřejmě pokyn byl, abychom se snažili tu rozehrávku, ale my jsme z toho nic nevytěžili a po dvou, po třech rozích jsme asi měli to zjednodušit a mělo to být kopano přímo. Říkáte, že máte kádr, jaký máte, tak možná k té práci s ním. My jsme teď na vás poměrně dlouho čekali, prozradíte, co se dělo v kabině. Tak já zaprvé říkám, že kádr odpovídá tomu, co Baník prostě má. Ti hráči přišli prostě 6 hráčů nových, tak já si nemyslím, že by ten kádr byl špatný. Co jsem říkal hráčům, říkal jsem jim, že pokud před startem ligy jsme mluvili o nějakých ambicích hrát o nejvyšší příčky, tak po dnešním zápase se začínám trošku obávat, abychom vůbec ambice měli, abychom hráli do prostřed tabulky, protože ten výkon, který jsme tady dneska předvedli, tak prostě se Olomouc nestačil a to Olomouc nemá určitě ambice jako úplně jiný mužstva, s kterýma jsme se ještě nepotkali.